Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního dílu Domalováno. A jdem se podívat na obrázky, který jsem tenhle týden vybarvila. Obrázek od Haniny Hladíkové, tuhle její mandalu jsem vybarvovala pastelkama Chameleon a vzala jsem k tomu třpitivou fixu Bruinzeal. Tady tu holčičku z Colorias Wild jsem vybarvovala pastelkama Derwent Artists a tady na ten papír opravdu ty tvrdý pastelky sedějí skvěle, takže jsem si vybarvování moc užila. Colorias Wild číslo 1. Po dlouhý době jsem vytáhla i ruský pastelky Sonet a tyhle koníky jsem vybarvovala s nima. Oni mají takový hodně přirozený zemitý odstíny, takže na zvířátka úplně ideální grimíci omalovánka. Červenou řepu s medem jsem vybarvovala vodovkama od Kohinoru. Na pomoc jsem si pak vzala žlutej a bílej pan pastel, kde jsem podtrhla ještě barvu toho medu a zase bílou sklenici. A stabilo linery tady na to žilkování na listech řepy a sakura gelovku. Opět na skleničku, omalovánka 12 do tuctu. Pastelky Bruinzeal Design, měkoučký pastelky, jsem vzala tady na tenhle obrázek. Oni jsou fakt takový hodně měkký, krásně kloužou. Doplnila jsem poskou, černou na pozadí a žlutou a bílou na ty tečičky. Takže takhle dopadla. Kawaii Girls. Květinovou vílu jsem vybarvovala pastelkama Colore. Doplnila ji gelovkou. Tuším, že to byla úplně nějaká no name. Tady jenom na takový ty detailíky. Nevím, jestli uvidíte, aby se třpitily. A kytičky, aby byly víc žlutý, zářivější, tak jsem si dopomohla zvýrazňovačem od Stabila žlutým. Takže takhle dopadla víla z Floral Fairies. Tuhle dvoustránku v oblakový omalovánce jsem tak nějak pořád nevěděla, jak pojmout, tak jsem zaexperimentovala. Pozadí jsem udělala voskovkama Royal Talents s těma akvarelovýma a obrázek jako takovej jsem pak vybarvovala zvýrazňovačema od Stabila. A abych ten obrázek jako mu dodala hloubku, tak jsem ho celý obtahovala a doplňovala černou Lyra Graduate. Mám tady jednu pastelku. Myslím, že jsem ze Bohemnu dostala vzoreček, tak jsem ji tady na to využila. A omalovánka Roprachtice. Style File Fixy na tuhle holčičku, jak peče perníčky. Bruinzeal třpitivej, opět fixu tady na ten rámeček, on moc asi to nebude vidět, jak se to třpití. A perníčky jako takový jsem vybarvovala linerama od Chameleon. Doufám, že už jste viděli, že Chameleoni mají nový linery a úplně skvěle se s nima pracuje, ty vlastně stačí jenom otevřít a hrot jednoho dáte do odstínu jinýho, on krásně do víčka jinýho odstínu a on krásně napije tu barvu a pak to dělá hezký stínování. Mám sadu 6 kusů a jsem s nima moc spokojená, takže obrázek. Svým si Christmas Girls. Podzimní náladu jsem uspokojila pastelkama Polycolor, obrázek dopadl takhle a omalovánka Autumn Scents a poslední obrázek, na ten jsem vytáhla pastelky Prismacolor a na pozadí akvarelový koi barvy a samozřejmě zase moje oblíbená bílá Uniball gelovka, takže to dopadlo nakonec. Takhle a tak dromár. Tak to byly obrázky mýho týdne, vy se mějte hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!